Pojďme důrazně na branku, že nám nezdáváme gól z dorážek. A jedna nebo se gále gólmana. A když to, a když bude rána, tak to si to hlíče hráče hlíde a hlavně hokejku si vidíte. Pojďme nečet po hráčovi a po hokejce. A co, a před gólmanem to budou buď tečovat nebo dorážet? Oni to vystřelají a pak hrají před ránou. A to dávají nejvíc gólů. Hej, bavili se, že na ty růžový budou hrát ostatní hokej. Yeah.
blbě, že ten skin jsme tady tu. Myslím, že jako by zali to ještě do skin. Tak on viděl, že tam jsem. Já mu to prostě zprvní roce. Pojď proti, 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 pojď! Co? Třetí? My jsme na Ukrajině, aby se spravoval drony. Thank you.
to půl. Ne, koukej na to. Takhle bude, kdyby to nechtěl. Nevím, jestli už přistává. Brava, brava, tři, brava. Ne, vyhrál
Ještě 9 minut. Ale to vidím, no. Ne, 70. Thomas. Hi, what's up?
Máme. Tak jde tam kvalitu, ne? Tak já myslím, že se platí, že? Profesionální, tam byl problém právě se problém, protože se extra ligy, které během kontroly, že to jsou
tyhle ve Fenerbahce nejsou prchlíci, že jo? Mi plat jedna koruna, vole. Já nevím, jak to je, ale to je co to, vole. Nechtěj, no, ale jsou s ním večoval. Jo, jo. Už ho máš, už ho máš. A teď to, teď Vinohrady jsou taky soko. Nebo nějak to udělali, že můžeme hrát. Tak to by vypadalo, kdyby si se nevyšlo v tom. Máš 48 hodin před výkonem, že nesmíš pít a máš trénink úterý, čtvrtek, pátek a víkend zápas. Dělal jako tu důležitou práci, ne? Thank you.
takhle, vole. Thank you.